Já jdu do města. A proč jdeš do města? Já myslím, že se virus rozšířil. To musí být nějaká blbost. Vždyť bychom ten vir měli i my. Ne, já jsem vás prostě... Cože? Já jsem vás prostě máte vakcínu. Cože? A kdy? Prostě to není podstatný, já jedu do města a... Nezapomeň, kdybych se už nevrátil, tak prostě nechoďte za mnou. Tak co, jede to? Jede. Dobrý den, já jsem doktor Muskovský a tohle je 54. pokus. Máme tady prase a to opět nejeví žádné známky, jako vždy. Běž pryč! Jsi k ničemu! K ničemu! Tyjo, už mi to tady připomíná rodiče, prostě musím odsud to dejít. Tyjo, musím odsud to dejít. Jo, mám to. Tady jsem. Funguje. Dobrý. Já myslím, že pokusy na zvířatech jsou prostě jsou na nic, já musím to vyzkoušet na člověku. Neboj se, já tě vyléčím. Tebe můžu zabít, tebe už nepotřebuji. Tak pojď, užívej si svého života. Ne! Musím odsud odejít. Peníze. Tak a boty. Tak kde to je? Jo, tady to je. Disk? Cože? Co to dělá disk? Tyjo, co je tohle za disk? Kde se tady vzal? Zkusím ho přehrát v téhle televizi. Tak co, jede to? Jede. Dobrý den, já jsem doktor Muskovský a tohle je 54. pokus. To opět nejeví žádné známky, jako vždy. Pryč! Jsi k ničemu! Tady jsem... Funguje. Myslím, že pokusy na zvířatech jsou prostě jsou na nic, já musím to vyzkoušet na člověku. Užívej si svého života. Ne!